A ah, dobrý. Pěkně. Tak jedeme, Robiky, těžké. A dáme si Véčko. Co, tady. Přečetla. Etiketa Buzola, kapitán Nehet Puťák. Takže. Kapitán si by zavelel na koně, vyrážíme na Puťák. Věřili bychom radši Buzole, nikdo nemá zkratky rád. Podle lidské etikety ostříhali jsme si nechty. Avšak jsme se nemili, doma by se zlobili. Hezký. Pocity. 10-11 tady. Super. Zase se natáčíte. Jak se těšíte na Puťáček? Jdeš s tím do pr... Do Puťáku? Do Puťáku. Napřem jo. Heč. Musíme děti líbí. Všichni jste, jaká byla cesta? Byla dlouhá nebo krátká? Krátká jo, no tak to si příště ještě přidáme. Tak jsme právě dorazili na Puťák a všichni jsou spokojení, svačí. Zase já jenom s jídlem, že jo? Koupou se. Moc nejsou. Jak to? A my v té vodě jako co? No ta cesta. Jaká? Jo, no všichni jsou zklamaný, že cesta byla moc krátká. Takže zpátky půjdeme s Sibyho s kratčičkou. Pět. A my v té vodě si zaslouží závěr. Si myslivoj. Řízi. Nebojte, po tyhle moje trapíky si dáme hudbu. Co to opejkáte? Jdete do tábora? Titanic. Ach jo, ta práce oddílovýho vedoucího je hrozně namáhavá. Tak ok, šlapo, jedu! Rozjeďte to! Jdeme nějak pomalu. Dobrý, jdem do toho levitíme! Šichtana. Ale ty stejo! Já bych stáčal to oči, to správně by se na to nevěděl. Ok, otočte to! Se může
pro jídlo, zakopl jsem o mýdlo. Letěl jsem jak Tarzán, musel jsem si dát balzám. Roztrhl jsem si triko, na nervy jsem si dal mlíko. Byl jsem naštvaný, vzal jsem pušku, rozstřelil jsem moji tušku. Pak jsem jí zas slepil páskou, protože jsem k ní hořel láskou. Krásný, díky! Ale fakt, když nevíš, tak nic nenapíšeš prostě. OK. 13. Každý ráno, když si vzpomenu, vzpomenu si na to, jak chtěl jsem tě rád. A nevzal si tě za ženu, každý ráno budu se propít. Tak co? Dobrý. Tak díky, řekněte, to stálo za to, se sem přijí podívá. Je to nečekaný, ale bude. Zábrat. Závěr. Když mluvím, je srážka. Sáček. Srážka. Můžu ukázat, jak se máte. Sedačka. Srážka. Srážka. S. S. Srážka. R. Jo. Sra. Sračka. Kniha. Kniha. Hlína. Ne. Kniha. Kniha. Halina.